tu pyramida. Jsme na Rookies Cupu. Jsem tady jako s Bambínem, Vašek Tůma, Honza Sobotka, tady Skůček, Větev, OK. Jedeme tady DHčko, který je dost specifický. Je tady hodně, fakt hodně lidí v naší kategorii a jich tady přesně 60. Já ti to podržím. Já jsem fakt levej. Tak jsme tady, kamo. Fronta. Víte, kdo vymyslel sodovku? Němci. Koho jinýho by napadalo pouštět plyn do vody? Čus. Vašek Tuma. Teď jsem měl docela hoňku. Dobře, tady asi vnitřek. Jedu hrozně. Tahle tráť je sice krátká, ale taková výživná, že se v ní pořád něco děje. Tady kořeny, který fakt nikdo neví, jak je jezdit. Ok, někdo natáčí, tak uděláme triblík. A tady už finální louka, která byla i minulý rok. A do